chlapče. Víš, že se každý rok jezdí v tomhle městě takový fajnový závod. Do novýho dne s pocitem, že je to pravděpodobně ten poslední, to chce pár skoniček na kuráč. Je to tak, je to můj parťák. Taková zábavnější polovička. Tak zatoužil po návládě nad celým městem. Úplně zbytečný. No, je a není. Já se těším na odměnu. Spát můžu v důchodu. Ale tady to nevypadá moc dobře. Šon na nás měl čekat tady.